Vážení přátelé, dámy a pánové, milí hosté, co nejsrdečněji vás vítám na půdě Bořitovského orla. Sehráli jsme, nebo nacvičili jsme pro vás v rámci Dne maminek takové představení divadelní, velice náročné. Doufám, že se vám to bude líbit. A nechám velkého řečnění a přeju vám příjemný kulturní zážitek. Takže může. Thank you.
dívá naše Marča. Mohl bys jít do spolku s naší děvičkou. Proč pak ne? Jeli ten kolem na dívčina, dostane pěkné věno, se s ní. Tak a věno, no to se ti povedlo. Je chudá jako kostelní myš. Ale co jí schází na penězích, přibylo jí na lenosti. Není snapla, kde se nic nebude. Na chudáčce přece nemohou žít. To znamená, že nemáš peníze? Jedna kapsa prázdná, druhé mobil. Tak co bude za dostavení? Dostavení, jenom na půl. No i už je chtěli dál, tak se řekl, Honzíčku, na chvíli ty je počíneš. Tady není žádná odpočívárna, koukej, všechny tady nevidím. Tak paní nám, chvíli poslední, se nebude tak zvé. To tak, ještě tuláky budu živit. A kdo ví, co bys mi tady ještě ukrát? Koukej, zmizet nám, nebo od tebe zavlá obecního policajta. Hra do toho, že jdu a jede. Na nic zapad. Kula se musel odjít dál. Pato, halo. Kdo to volá? No to jsem já, Honzíčku. A Špárku, ty kulku zlatá, kde se tady bereš? Co já, mým údělem je blbý cvětem. Ale co ty? Cvrběli tě doma, no víš, že se zase vydá na cestu. No i Gerce, hlavně po nějakém čistá. Jenomže do dneška jsem ještě o žádný nezávodní. A buď ti odmám se do dočera, takže... Máš vlád, co? Jako vol? A utíkáš, byl hospody. Bojím, že budem utíkat spolu. Je to se obrý paní hospodská. Zlá. Od to má dražit. Prosím tě, my dva už jsme si předtím poradili s nejiným drakem. Přece se nebudeme bát hostýho jazyka nějaké ženské. Když myslíš, ptá se postaví. Hospodo. Přijde. A to se spolehní. Jakože jste Honza Emilius. A raní vtí, než se dej jsme hospodně. Aby jsme ho v nejhorším si mnohý narám. Tak. Jednou hlavu za ženu. A než se otočím, oni mu si to najednou sejdou dva. Barčo! Skoč na obec ke starostovi, ať mi se pošle obecního policajta. Ale nikam nechod, Baruško. Povídám ti, běž. A já povídám, nikam nechod. Tady poručím já. Věpa, teta, tady je přece hospoda, ne? A v hospodě bude jak živa platilo, že poručí, kdo má peníze. To jsem tady já. Ty, že máš peníze? No to se ví, že mám. Tak noste na stůl. Tak je nejdřív ukáž. Nejdřív se jí, potom se platí. Honzo, poručej. Kuře. No co ti víte, paní Hostinská, kamarád poručí kuřátko, tak ani pěkně propečení. Každý mu ještě žbánek piva. Snad mají opravdu peníze, to by si jinak takhle neporoučil. Dobrá, Barčo, zařízni kuře, oškubej, ale na pekáč. A nemáte li. A nemáte li na zaplacení, tak si těšte. Co, neboj Barčo, dám nám nějaký pěkný kuřátko. Co říkáš? A dělstvo je skáječní anděl. Chtěla je rozhodla, co? No to víš, když zkl pan hrabě, že pan vrtí tamhle ze zámku, to by se jinak otáčel. Ale před chudými tovaryši se obyčejně tady nabírají. Na zaplacení máš? Mám, no moc toho sice není, ale já to kůže a něco na zaplacení se stačí. Pšt! Tady vám zaplacení naše pěvečko, ať vám můžu. Na zdraví. I tobě, Baruško. Barčo, tak slyšíš? Kde zase vězíš? Pane Mrávo, musím věřit. Bravo, nemá tu lepou služu, nemohli bychom mi nějak pomoct. No uvidíme, než se na to napije. Co si takhle zaspívá jako za starý času? Proč ne? Oh,
zpátky byl jako nic. Já viděl, že tu je kolej, že pak jsou ty časy, jsem jako kudy čepcovským tvary. Kloudil světem a hledal štěstí. A změnilo se něco od té doby? Ani ne, jenom to, že nejsem chudý, ale jsem tak postelný, víš? Ty našel, i našel, moje stará neodváženská. Ale jak to mi měli rada, to pak musím sednout ve spánku a dělat a dělat. Dobře, máš rád, tak jdu, zahádám, já to přijde, a půjdu, co na plas. To mají děti jako smetí, hlad mají pořád. Jen když mě občas se nepopadá ta srpa nedá řízení. A v kapsi ani nudělá. Odpadě bych nebyl tě nej, co? To už nejde. Tak si dejte s náma, hned pár pro vás nám ještě zbylo. I pěkně děkuji, a kdybyste potřebovali spravit nějaký ten škrpál nebo střevy. Když ta latvička je vám služba. Stejně není věcí od toho vzniknout. Ale Rome, co ty mysleli? Tady těžko, vždy tu nikdo není, všichni se odstěhovali, do vedlejší vesnice táhle za les. Co pak, řádí vám pomor? Ještě něco horšího. Straší vás. Tak to víš? Tak nic nevím, jsem tam. Tak se nepte, to víš, že tady straší. Tak, tak vám musím to pořád a tam děkuji pěkně a přines ještě dívánek třeba pro mistra Zapičku. Ještě já nevím, paní máma se bude zlobit. Nic se neboj, jak tady kdo platí. Chcete si postavit, pane mistere? No, nejde, nemám ani pomyšlení. Nepovídejte, co pak ve vsi, ale za vsi. Je tam takový opuštěný starý mlýn, plný harapádi a pavučin. A dějí se tam hrozné věci. Neříkejte. Já mou duši, je od tam to cvičet každý večer hrozný ábus. A člověkovi stávají hlasy na hlavě. Musím kdo nepokusit zjistit, co tam lidem vlastně děje. Jinou našli se většinou pocestní, kteří je měli kde hlavu složit. Večer odešli do mlýna, už je nikdo nikdy neviděl. Lidé se začali bát a všichni se vystěhovali. A to si vůbec nikdo nevidí. No, přes den jenom hospodka a dědečka. Ale v hospodské se říká, že má spolky s čertem. A komu patří ten mlýn? No, teď už jen těm obludám, co mě straší. To se na to podívej. Nedaleko nás si nejdi strašidla. My o tom nic nevíme. Nevíš, ty mě odvím. A víš ty, co mě teďka z Rovítka Honzíku napadlo? Co můžeš tady dělit? Co víme? Že my dva. Se na to strašidla. Do toho mlýna. Chodíváme. Co vás to napadá? Může se drobátku seznámíme s tou drobádivou kasou. Jinými slovy, podívám se jí na zemi. Roztrhaný vás nepusí. Čerti se tam prvědlerou až běda. To už jste tam byl, že to tak nebude. No, ale slyšel jsem to. No třeba to nebude takhle. Ono to bude ještě horší. My tam půjdeme, pak vám to povíme. Stejně nám jde spát. Tak pojďte k nám do vedlejší vesnice, pane Pajva. Ale jak se tam nejdeme? Teď mě napadá, že jsem vám o tom nikdy neměl vůbec vyprávět. Díť mojí vinou přijdete o život. Jen se nebojte, a spějte klidně. My dva už máme pro strach uděláno. Pane mistr, kde jsou vaše žena? Někde jsem slyšela, že teď tu sedíte a tak si je pro vás. To bude milá. Kam jsem před tou ženskou věnou schoval? Pak to tady. Rada by to byla. Tak jsem s ní. Je znám, je ta firma Lína. A jedině na nám jistu. A neplečí. Paní práva Švěcová už je u křížku a žene se sem o 106 a jak do zání rukama. Povídáš do mlýna. Spolu tam sice čerti, to se jen tak povídá, ale ten můj rada, ten je ještě horší. Hoši, jdeme. Hospodo, platíme. Varuško, kdybych se nevrátil, řekni mé staré, že jsem šel na smrt myšlenkou je na ní. A já jsem čuce jenom myslím, že byste do mlýna chvíli. Kdo se bojí, když nesmí do lesa? Na to bych strašně nevýho mlýna. Tam ukážte peníze. Tady máte. Stačí to myslím i na to, co vám ta krabička dovolí. To se ví, že stačí. Jen přijďte za zácní páni, budete vždycky vítáni. Ne, mého zácní páni, buďte vítáni. Před hodinou mě málo se zbala. To ví, není smysl kulat a každý se otáčí podle toho, na kterou kam si
Tak co, pane mistr, připraven? Na všecko. Pane Pávra Švecová, všechny. Na všecko, hoši, jdeme. Tak pane hosta. Proč? Potřebuji zdavit pár lidí, když nám večer můžu hodit. Já se čekáme. Za mnou. Takže to dopadne, pomůže mi to být. Pomožím se za vás a chci zapálit svíčku za oče, to ti pomáhá. Jo, už to pomáhá, zapál třeba dvě, jenom to nám bez strachu. Takže držím sýpku. No vidíš, a před ním představíme tady lavici. A když
postaví se do kolena a uslyší andělíčky zpívat. To je ohromný nápad, a tady se bírá, to se půjde. No jo, ale šitla víc už nemáme. Ale je tady nějaká plata, z té uděláme perfektní pás. A kdy to povede, tam ještě dopadne, že vede klapa, kdo se naše všechno. Vystraši to přijde tohle díro, chytí se do platky, sváže mu a může se kroutit jak chce, máme ho v moci. Tak říkáš, to je jednoduše, ale není na týka se vyzkoušet. To si myslíš, že jsou strašidla na bobina, zavolá, že máš strašidla v pasce. Vidíš, už tady hleze čipra. To bys nějak pospíšili, že myslíš, že se strašuje po půlnoci. Sáda, už máme. Proč mi skrépa založí? Vidělský matěz. Kožbarku! Počkej, Honco. Jako kdyby mě někdo volal. Prostě, co jsi zdálo, kdyby volal? Aho! Kožbarku, Honcičku! Počkej, teďka zás. No, jaký volá? To byl bratvička. A odkud? Halo, pane Vister. Kde jste? Tady! Kde tady? Já nevím. Kdo jete? Já nemůžu jít tady tma. Trotána já na Honzo. Co? On je v té plachtě. Že? Oni piče. Tatvička. Jezusko, teto snad, ne? Tohle už padá. Tatvičku, já bych naložil. Pane mistr, co tady děláte? Ty se ptej, co mě udělali. Až se nám pletete mezi strašidla. No a že si pletu, chytili mě a pili mě a už do mě milili. No holeko, já bych vám mohl vyprávět. Vždyť já jsem vlastně mučetník. Mučetník? Vždyť pomíkám. Kdybyste tak byli přitom. Tak to jste byli vy? Taky do vás řezali? Ne. S tím strašidlem. To pojď sám do tak ti řeknu, Honzík, ruku máš se sakra vensky těžko. Už tomu začínám věřit, že s těmi strašidly zatočíte. No jo, když zatímco vy jste si tam bondál někde po půdě, tak jste dole moc práce nenadělal. Měli bychom se do toho pustit, než bude půlno. To má svatou pravdu, kamaráde. Já teď po tým vyprasku se vůbec nemůžu jíbat. Thank you.
Starý houby, ty jsi taky čert, nejíš nic. Mám to tady jako svoje kopita a nikdy ve prostředku nic nebylo. Hrom a blesky, černé peklo. A víc už neuteklo. Zaplané jak tisíc víc, stěklo jsem a nic už víc. Máš čerte kropač, lopice. Co by dělá skropáče? Co to máš? Povídá si, tu máš čerte kropač. To jsem říkal jen tak. To neříkej jen tak, ne, se to plete. Plete. Dám se, co tu dělá ta lopice? Co by asi dělala? Stojí. To vidím, že stojí. Ale kde stojí? Ve prostřed stojí. No, a je to docela pěkná, ne? Ale kdo jí tam postavil, ty hlámo dubova? Ty jsme se oba oni pratili do pohledu. Jo, tak dost tak ono to. Kdo jí tam dal? Já bych se s ním vypořádal. Tak by stejně nic nezmohl. Všim si stane toho chlapíka, jak dělá mu železo. Toho fousatýho. Ne, to je ženš. Moc dobře jsem si všiml. A jak popadl ten trám a bacil s ním po zem, co? Tak si představ. To by si teda dal. S nima se měřit nemůže. Zval chovali v kůži. A tak co chceš tedy dělat? Chceš odejít ze mlýna a nechat je na pokoji? Odejít ze mlýna? No máš rozhodu. To by s náma v pekle pěkně zatočili. Jen si vzpomeň, co nás učil náš učitel Mirabel. Jak pak by ne? Myslím, že už mi zase pevně sedí na krku.
Podívej se na ně. Chovají se tak bezstarostně, jako kdyby ani nebyli strašidelným mlíně. Tolik let se nám tu dobře vedlo. Nikdo se sem neodvážil. I vesnice se vystěhovala. Teď by nám chtěli nějací žetečkové strkat nos do naší domácnosti. A to zase ne. A to zase ne. My s váma zatočím. Už je to tady, že jsem se mrzl. Ne, co? Tamhle jsou, prosím tě, jen ti dva na dvoře. Kromě nás dvou zde není živé duše. Ale už vím, jak se té návštěvičky zbaví. Užijeme si rosti. Ha, to je moc dobré. Já jsem totiž rostivý jako liška. Ty zrovna. Já si vzpomeň, jak to bylo s Kašpárkem, když tě podosvěcel. Že to mi ani nepřipomínej. Já ho tak potkat, já bych mu dal. Tak se nevychloubej. Vezmeme si váček s kuličkami. Dáme do něj bílou a černou. Ten, kdo vytáhne bílou, světu zůstane. Ale ten, kdo vytáhne černou, no jo, ale co když vytáhne bílou? Ty jsi hlupák, perpentikle. Ve vláčku nebude žádná bílá kulička, tam budou jen černé. Tak to je dobré. Sáhne, vytáhne a propadne v peklu. Matičku, je s námi zlé. Říkám si něco, perpentikle. Nic, jenom tě obdivuji, jak jsi to báječně vymyslel. Tam je to rozdíl. Taky jsem nejchytřejší černý. Luciferovi. A budeme pochválení. Zase dvě dušičky do pekla. Safa, rovně, co chci řeč? Zase budeme pochválení. Ale ne, zase jako by někdo mluvil. Straši ti ve věži, pořád něco slyšíš. Koukejme se raději připravit na tu návštěvičku. Já půjdu dveřmi a ty tamhle tou dírou. A tak se na ně dostaneme ze dvou stran. A teď hole rychle prováček, za chvíli bude půlnoc. Zlatá vajna Lenda, to byl kalup. Když si vzpomenu, že jsem tady byl s těma dvouma umonicama dočistá sám. Haló, barister, jste ještě naživu? No, naživu jsem, ale málem bylo po mně. Ale? Byli tady. Čo? No čertí přece. Co to viděli? Černá kulička a bude hrozně zle. Vždyť povídám, černá kulička. No co to pořád nalete o černé kuličce? V černém váčku. Pane, jste vás tam přeskočil, v jaké váčku zase? Vám tady hodinu vysvětluju, že mají na nás nachystanou les, budou mít váček, v něm kuličky. Kdo vytáhne černou, propadne peklu, je s námi zle. Kdo vytáhne bílou, smí zůstat. Ale to, tam nebudou žádné bílé, tam budou jenom samé černé kuličky. Vystupuješ do vysvěstí ve sklepání. Ne, řečí, pus
si krásně na cestu uvedla. Na mě musíš pomáhat. Ale já představuji, že jsem ožavej. Žavej, nežavej. No by kladuješ. A to je tvůj kompán. Taky terpentik. Kamarádka vzkazuje, že momentálně nemá čas. Okamžitě opuste. Když budeme chtít. Vy musíte chtít. Jestli něco musím, tak koukám, že budu se vstát hodně přes záda, protože moc mluvíš. Jsi mi do kožichu. Jsme ochotni toho druhého pustit, když se rozumně domluvíme. Vy chcete mlín a my tak, akorát, že mlín patří lidem a vy patříte do pekla. Taky potlámete. Pane mistr, vy blíkně do omoučenců z plachty. Ahoj, děti, tady máme. No ale nějak jsi se nám spravil od té doby, co jsme se neviděli. No co mluvíme, pořád se nejde k věci. Mlín je jen jeden a všichni tu zůstat nemůžeme. Herti se s lidmi špatně snáží. Konče si pro vám mluvře. Šan je taky nejchytřejší z celého pekla. Mladě, já se musím peklo moc dobře. No a co teda zvedete? Tomhle to máčku je váš osud. Ten z vás, kdo si vytáhne bílou kuličku, smí tu zůstat a bude pánem. No to si dám líbí. Ale pozor, ten z vás, kdo si vytáhne černou kuličku, pak jste propadli peku, souhlasíte. Poslouchej, ty. Tak kdo z vás je odvážnější, kdo si sáhne a vytáhne? Čistá se zbláznil. A nebojte, jenom se podívám, jestli jsou tam všechny kuličky. O to nebyla řeč. O to nebyla žádná řeč. No tak když nebyla, tak nebyla, dej se ten záček. Bílá. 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 To je to není možné. Co to řek? Jsi tak je za to šidili. Jo? Ošidili, to je podfuk. Já ti dám do toho, koukejte, ať už to Já to nevím, potká nás, zaklínat to, nezaklínat.
neznáš. Neznáš. Zatrestuješ 400 let po škole. Cože? Co chcete, černíci? My jsme malí, ale šikovní! Hej, holoto! Někdo bouchá, neslyšíte? Kde tam jezdí? Jsem nesmírně šťastný, že mohu spatřit tvář svého pána. Hele, ty tituly si vynek, k věci. Vaše nejveličovatě, děždější černidlo. Vaše chlupatá slovutnosti. Yeah.
se. Na starý kolena budu tady dělat čertům kašpa. Kdybych nebyl hloupý výmal, klidně si se odišil, přijde pánku bych si zpíval, bez strachu doma žil. Teď mi čerti dílo zadí, vypláču se, to si to. Víc než jindy, heslo platí, šefče, drž se, kopita. Thank you.
snad ví, že jsem na toto křeslo. Chodíš ty hlavu přes něj. A pane místo, pro vás mám velmi důležitý úkol. Jak tam ten kníže bude sedět? Uděláte kolem něj čáru tou svěcenou přídou. Ale musíte dávat dobrý pozor, aby ta čára nebyla nikde přerušena. To si ty žádla namaluju lepší, jak nějaké malíš. Slyšel další čerti. No, to už bude práce pro barušku. Jak se začne nějaký moc rozčilovat? Pokropíš osvěcenou vodou a on hned skropne. Rozuměli? Rozuměli! Tak, baruško, zametej. Honzo, dělej přeslo a pane mistr, vyběžte pro toho nejvyššího satanáše, že zde mám dát svou návštěvu. Halo, halo, pane, tady máte návštěvu. Že nechci, aby někdo rušil. Omluvte prosím vaši služebnou a nedovolím bych vás obtěžovat, kdyby neměl něco velmi zajímavého. Tak, počkej, kdo seš? Jsem Bedešník. Co chceš? Prodávám různé věci a mám pro vás tady tohle křeslo. Pomáhám se na rozumu, můj trůn je krásný a pevný. Takovou starou nepotřebnou veteš, co bych s ní dělal? No možná je staré, ale rozhodně ne nepotřebné, totiž kouzelné. Kouzelné? Stačí si na něj sednout, dát ruce na ramena, pomyslet si přání a v tu ráme splněl. Ani se mi nezdá, že by bylo kouzelné. No bojíte se ho vyzkoušet. Teď dobře sleduj. Já, co to je? Je, pomoc! Tak, tam tady je. Jedeš, co děláš na tom trůnu? Jedeš si ho dolů. Ten je pro vládce pekla. Jo, to je teďka vládce pekla? Já tě sundám. Já to palím. Nejde to, co? Tu čáru teďka žádný čert nesmaže. Ty tam zůstaneš, mej kutivý kutivý. Jsem vládce pekla a ne žádný gramas. Slovo vládce pekla platí. No tak dobře, tak ti věřím. Pájem jste zhoďte tu vládskou parádu a smažte tu čáru. Tak, trůn je zase váš a my můžeme jít. Děkuji vám, jste volní. A s vámi dvěma si to ještě vyřídím. Ale všichni přece jenom nepodejde. Já tady nezůstanu za nic na světě. A po vás nebyla řeč, ale máme tady nikoho, kdo do pekla nebo pravdě. Doma má huku jako meč a tady je sticho jako pěna. Tak, to je na to první spánku. To špárku, lidičky zlatí, já se polepším, já to budu hodná. Mlžničnice, propadla si peklu. Kaškárku, prosím tě. No tak, pane kníže, zkuste jít s náma pustit na zkoušku, dejme tomu tak na rok. Když se nepolepší, pošle mámi na zpátek. Tak by se nejel žádat po hospodu. Tož barička se jenom půjde mlý jiné, aby se stále paní mlýna. No dobrá, pusím. Pasám. Dobrá, bere, jinak jej kýbne, konec. Tak ty budeš mlýnář. Tak já teď jej kýbne dále. A co bude s tebou, Kašpárku? Pustí mi, ale teď už tohle to nebudu dát poslouchat. Já jdu odsaď pryč.